Moje jméno je Dana Veselá, jsem koordinátorkou krajské sítě podpory nadání v Jihomoravském kraji a takových koordinátorů, jako jsem já, je v celé naší republice 14. O podporu krajského koordinátora si může říct kdokoliv, a jak žáci samotní, tak jejich rodiče, tak samozřejmě i učitelé, kteří nadané nebo mimořádně nadané žáky vzdělávají, anebo by o této problematice chtěli vědět více. Netýká se to jenom žáků českých, ale i těch, kteří k nám přichází, to znamená cizinců. V tomto okamžiku zde máme velkou populaci žáků ukrajinských a i mezi nimi jsou ti, kteří jsou nadaní. A jak je podpora ze strany koordinátora krajské sítě podpory nadání realizována? Jednak formou skupinovou a jednak dle individuálních potřeb. Skupinová forma zahrnuje na prvním místě vytváření sítě škol, které mají zájem o podporu žáků nadaných a mimořádně nadaných, a toto téma, ať už z jakéhokoliv důvodu, je pro ně důležité. V každém kraji tak existuje krajská síť, která realizuje dvakrát do roka kulatý stůl. Kulatý stůl se vždy otevírá na téma, které přichází takzvaně ze spodu, to znamená dle poptávky konkrétních učitelů, kteří jsou v síti nějakým způsobem aktivní nebo kteří v síti jsou zapsáni. Další forma skupinové podpory je forma vzdělávání. To znamená, že jsou nabízeny jednak formáty, které jsou zcela zdarma. To jsou webináře. Webináře najdete na našich webových stránkách. Ať už jsou to webináře na konkrétní témata související s podporou nadaných žáků, a nebo jsou to takzvané virtuální hospitace. To znamená, že můžete jako účastník vstoupit do třídy a vidět, jak vypadá taková podpora, a nejen žáků nadaných, ale podpora ve třídě, kde se vzdělávají nadaní žáci. Takže tam uvidíte diferenciaci, práci s gradovanými úlohami a vůbec organizaci činnosti v takové třídě. Co se týká vzdělávání, tak tady máme potom konkrétní nabídku, která může být směřována k pozici koordinátor podpory nadání. Je to komplexní nabídka vzdělávacích kurzů, které zahrnují informace, jež by takový koordinátor podpory nadání na škole měl mít. Počínaje diagnostikou, přes projevy, až k tomu, jakou podporu můžeme žákům v rámci školy nabídnout, protože někdy to není jenom o škole, ale i o spolupracujících organizacích. Další možnost, která je realizována v rámci skupinové podpory, tak je možnost návštěvy stáží. Úlohou koordinátora je totiž vyhledávat v terénu příklady dobré praxe. To znamená školy, na kterých se podpora nadaným a mimořádně nadaným žákům daří, a ty příklady dobré praxe potom představovat ostatním. A jednou z nejlepších forem, která se nám osvědčila, je právě forma prostřednictvím stáží. Účastník tak má možnost navštívit konkrétní školu a nejen, že vidí výuku v jednotlivých třídách, v konkrétních předmětech, ale současně ta stáž je doprovázená i rozborem. To znamená, společně si pak sedneme většinou s vedením školy a rozebíráme, co účastníci na stáži viděli a co a za jakých podmínek je přenositelné do jejich školy. Není tedy důležité, aby ty školy, které se vzájemně nebo které se takhle navštíví, tak aby byly stejně velké, aby měli stejný počet učitelů, ale jde tam opravdu o tu chuť něco ve svém zařízení změnit a začít. Co se týká té formy individuální, to znamená individuální podpory, tak tady se jedná víceméně o návštěvu koordinátora přímo v konkrétní škole. Naším úkolem je v rámci roku vždycky navštívit 5 takových škol, které si o tu individuální podporu řeknou. Takže prosím, buďme vnímavější k potřebám žáků, všímejme si jejich projevů a přemýšlejme hlouběji o tom, co může způsobovat to, že zrovna vypadají, že s námi nejsou na jedné lodi.